Ahoj, zdravím všechny příznivce grilování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Minulé vás zaujala cigánská pečenka ze Slovenska, tak dneska opět zabrousíme na Slovensko a uděláme si podpečník, nebo je podpameník, posuch, osuch, ani nevím, jak všechno se to jmenuje, ale co jsem tak dohledal, tak by to mělo být všechno vlastně stejný, akorát v každém kraji nebo v každé části Slovenska se tomu říká trošku jinak. Každopádně já, když jsem tam byl, asi před 2 rokama, když jsem dělal kurz, tak potom jsem si to tam někde dal, říkali tomu osuch dokonce. To by teda údajně snad mělo být něco trošku jiného. Nicméně chutnalo mi to, tak si tohle tu slovenskou pizzu dneska pojďme ukázat. A jako obvykle bude to podle mě tak, že v každém baráku tomu budou říkat jinak. Budou to dělat trošičku jinak, ale ve výsledku to bude chutnat všude úplně super. A k tomu si dneska vyzkoušíme nástavec na pizzu do grillu Masterboot. Nebudem teda dělat na vysokou teplotu, jako se dělá na pizzu, budem dělat někde kolem 200, ale jsem na to zvědavý, jak to bude fungovat. No a tu pizzu si na něm uděláme třeba někdy příště. Tak si pojďme připravit těsto. Budu dělat zase v pekárně, takže bude to vlastně úplně jednoduchý. Začneme mlíkem. Zase dělám dvojitou dávku, takže přesné dávky na jedno budete mít dole pod videem. Takže začali jsme mlíkem. Dáme dolů máslo. Přidáme trochu slunečnicového oleje. Budeme dělat z kila mouky, takže 2 pytlíky droždí. Nebo prostě tolik droždí je podle toho, jaký máte, tak aby to bylo na kilo mouky. 2 žičky cukru, takový slabý. Nasypeme kilo hladký mouky. A přidáme sůl, zase takový 2 slabší žičky. No a na těsto je to všechno. Dám do pekárny, zapnu program těsto, hodina 30 a budeme mít hotovo. A než se nám udělá těsto, tak si jdem uspůsobit Masterboot, aby jsme tam mohli dát ten nástavec na pizzu. Vidíte, už jsem tam dal vlastně ty spodní části, jenom se tam nasunou, nacvaknou. Pak se vlastně přicvaknou tyhle ty 2 proužky, aby to bylo stažený pěkně k sobě. Podle toho, jestli máte grill 1050 nebo 800, tak tam dáte tyhle ty boční plechy. Já mám 1050, takže tam dám ty, jak jsou označený 1050. Když budete mít 800, dáte plechy, na kterých je 800. Jeden, druhý. No a teď už je to jednoduchý, už tam dáte jenom nástavec, na který jste přišroubovali na 6 šroubků tyhle ty 2 plechy. Když máte 1050, na 800 tam plechy nedáváte a už to jenom usadíte. Vsunete pizza kámen. A to je všechno, máme hotovo, takže nic složitýho. Zavřeme a necháme pomalu pěkně roztopit, necháme vypálit kámen trochu a počkáme, než se nám dodělá těsto. Grill máme roztopený, těsto nám krásně vykynulo, krásně se to promíchalo, je to takový tuší těsto. Všechny ostatní suroviny, které tam přijdou, mám připravený, nakrájený, tak se můžeme vrhnout na náš podpečník. Takže lehce si podsypu stůl ještě pro jistotu, aby se mi to nalepilo, ale myslím si, že nebude. Dám si těsto z pekárny. Tak, rozdělím to zhruba na 3 části, bych to viděl, uvidíme, jak nám to vyjde. Vyválím si z toho, pokud možno, kulatou placku. Když bude šišatá, tak si ji pak dotvarujem. Tak dokonalý to není, ale je to lepší, než to bylo. No, jak to vypadá. Takhle ohnem trošku kraje. Přimáčknem, zbytek odříznu a bude to.
nebo to natáhnu a tady to dolepím. Tam, kde mi chybí. Prostě si s tím nějak poradím. Tak takhle to mám nějak to jakž takž připravený. Já doufám, že to potom půjde vyklopit. Když ne, tak toho sežeru z toho. A do dalšího si to podsypu moukou a dám tam trošku nějakého másla. No a teď už nezbývá, než tam dát suroviny. Klasická zakysanka, 16%. Když dáte 20, bude to ještě tučnější, bude to ještě chutnější. Slaninka už mám nakrájeno. Červená cibule na mandolíně, najemno. Zase, jak moc máte rádi, jak moc chcete. Samozřejmě nesmí chybět brinza. Hele, schválně, koukal jsem na to v makru. Byly tam dvě vedle sebe, jedna slovenská, jedna česká. Na slovenský je napsáno brinza. Zde na český bylo napsáno brinza. Nevím, co je správně, co je špatně, myslím si, že se používá obojí. Napište mi to do komentářů, co je správně. No a samozřejmě s brinzou jste odkázaný na to, co v Čechách seženete. Na Slovensku to máte asi o něco lepší. Tam je to relativně běžný produkt, si myslím. No a jeden kolega mi říkal, hele, určitě tam řekni, že úplně nejlepší je jarní májová, když ty zvířata jdou na pastvu a žerou prostě tu čerstvou trávu a to, tak ta brinza potom od farmáře, když je takhle čerstvá, tak je úplně božská a je prej úplně nejlepší. Tak o tom se nám samozřejmě v Čechách může jenom zdát. Takovou my tady určitě nikde nekoupíme. Navíc tady ani asi farmáře na to nemáme, nebo možná někde jo. Další, co mi můžete napsat do komentářů, je v Čechách někdo, kdo vyrábí brinzu. A teď myslím jako nějaký malý farmář nebo chovatel. Prostě kdo se tím trošku zabývá. Možná někde u hranic, že to bude. Tam by to asi mohlo být. Určitě přidáme trochu česneku, i když si myslím, že tam úplně správně nepatří, že česnek, když tam je, tak je to pak právě ten posuch nebo osuch, nebo tak nějak to je. Ale já ho tam prostě dám, máme ho rádi a na tom to mi bude určitě velmi chutnat. No a na konci, to, co tam určitě nepatří, ale zase nevidím důvod, proč bych to tam nemohl mít. Takže dáme trošku chili papriček, ať to máme barevnější. Tak, nakonec lehce opepříme. A náš podpečník, osuch, posuch, nevím vlastně jak. Máme hotový a jdeme s ním do grilu. Tak grill rozpálený na 200. Já myslím, že i ten kámen bude tak nahřátej. Tak to tam prostě dáme. A necháme dělat. Uvidím. Za chvilku to otočíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Vůbec nevím, jak to pojede dlouho. Jestli 10 minut, 20 minut, uvidíme. A necháme dělat. Tak necelých 10 minut. Jdem se na to podívat. Ale to nevypadá vůbec špatně. Ještě to teda povotočíme o kousek. Asi si vemu rukavici na to. Nebo tady mám nějaký hadr. A necháme ještě tak 2-3 minutky a budeme sundavat. 12 minut pryč. Máme hotovo, jdeme s tím dolů. Tak hele, takhle parádně to vypadá. Za mě spokojenost. Samozřejmě cibulka se mi tady lehce připálila, ale nevadí. Tak uvidíme, jestli se mi to podaří vyklopit. Tak to podeberu, když mi to přejde přes tu hranu. Ale já myslím, že super. Co na to říkáte? Já myslím, že pohoda. Tak si to prostě řízneme, úplně stejně jako řežem pizzu.
No a takhle máme hotový náš podpecník. A jako vždy to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Tak, vezmu si třeba tady kousek, ale jsem to nedoříz. Tak to mám někde jinde. Nejdle. Hele, nařezu za mě pohoda. A jdem to ochutnat. To je žrádlo. To je super. To je dobrota. No ale samozřejmě, chutná to úplně jinak, než když jsem to měl na Slovensku. Tehdy si to zpětně promítám. Tak vlastně tam jsem to měl v pizzerii, takže tam to bylo vlastně udělané tak, že to bylo standardní pizza těsto. A vlastně na něj byly nakladené tyhle všechny suroviny, co jsem tam já dneska dal. Takže i proto to bylo vlastně jiný. No ale i tohle z toho to prostě chutná naprosto parádně. Paráda. Tak to je dneska vše. Kdo chcete, zkoušejte, do komentářů pište. Hlavně, jak tomu říkáte u vás, jestli podpečník, osuch, posuch, jak to vlastně je, ať se dozvíme tu správnou věc, jak to, nebo ne správnou věc, ať se dozvíme, jak se to má správně nazývat, jak se to má správně dělat. Ale i z mýho pohledu vlastně to může být takový, že to je co dům dál, vlastně, že si tam můžete dát, co vám zrovna zbylo. Žádná, takže třeba kobáska tam přidat úplně v pohodě. Tak to je vše, mějte se a u příštího dílu zase ahoj.